mladi zaljubljeni par putuje kroz Evropu, južnu Evropu. Odakle, kuda? Mi jedeme z Olomouce do Solunje. Jedeme přes Slovensko, Maďarsko, Srbsko, Macedonia a Grčka do Řecka. Nyní jedeme naspět. Zítra už budeme v Maďarsku. Dva dny, tři dny v Maďarsku, potom dva dny na Slovensku a nakonec budeme doma. Když bude dobré počasí, tak ještě budeme jeden den na Balatonu. Když bude dobro, nebude pršet, nebude padat kyša, zaplýváme si na Balatonu. Když bude padat kyša, pojedeme domů. Takže máme ještě 7 dní, 7 dní na putě a budeme doma. Koliko dana jste ukupně na putu? 32. 32 dní. 32. Jeden měsíc a jeden den. 32 dní. A máme 2650 km. 2650 km. Koliko jste do sada prošli? Dneska do nás 120 km z Beogradu. A ukupno? Celkem? Da. 2650 km. Do sada. I još? A ještě? A ještě? 700 km. 7800 km. 700-800 km. Tako. A vy jste po zanimanju? Работате, студирате, што? Работаме, сполу работаме. Ми деламе здраву храну. Здраве јело. Здраве јело. Здраве јело. И овде раде. Без маса, без сечеру. Да. Веганске, вегетаријанске. Као Джокович. Јако Джокович, ано. Јако Джокович. Најболејши спортовци су вегани. Nejí maso. Víc energie. Kdo nejí maso, má víc síly. Podívej se na gorilu, na slona, jaké má svaly. Nejí maso. Žádné. A každý den jíme lubenicu, že? A každý den každý jíme den lubenicu. Každý den jednu lubenicu, každý den. Tak, ale nemůže celý godny lubenice. Zima. Na putě. Když my jsme na putě, na bicykle, každý den na našem putě do Grčka a zpět, my jíme lubenicu každý den. Mám důkaz. Mám důkaz. Ajde, vidím. Jaký je důkaz? Ano. Jodro. Naše snídaně. Lubenice. Volíme lubenice. Volíme lubenice. Jeste. To je zdravá hrana. To je super. No energie. A šta vama roditelji kažu? Rodiče? Mama, tata. A tak... Fandí. Fandí nám. Fandí nás. Sledují nás, fandí. Voláme si, píšeme si. Je to dobré. Da. Mají nás rádi, my máme rádi své rodiče. Jel da. A volíme porodicu? Volíme porodicu. Da. Majku da. A tatu. A po profesii, što? My děláme zdravou hranu. Děláme to robotete, a što jste po profesii? Po profesii mnoho profesí, mnoho profesí. Na mnoho životů, mnoho profesí, mnoho životů. I ještě jednou na vašem zastavě. Živeli časy, živeli Srbi. Živeli Slovani. Živeli Slovani. Bratři Srbi, bratři Češi.